teď, jo. No tak já, co si ukradl. Já jsem jako malý krač vykačky, to bylo strašné. Do dneška z toho mám trauma. Hlavně z toho, jak nás chytili. Jako, to je to nejhorší, jo? Když kradete a když vás chytějí. To je úplně jako... Já jsem pak nemohl chodit normálně až někdy do střední školy. Ani na střední škole jsem nemohl chodit normálně do krámu. A když jsem si v tom krámu jako nic nekoupil, tak jsem se cítil blbě a myslel jsem se, jako, že se na mě koukají, že jsem něco ukradl, protože je podezřelý, když se tam člověk nic nekoupí. A no, je to příjemné. Takže když už kradete, tak se hlavně nenechte chytit, jsou to pravda. Jakže to bylo, ta otázka? Jak využíváte svůj reálný život a vašich scénářů? A jestli je něco, co byste nevyužili? Jestli máte nějaké hranice? No tak... Ale jsme na Žižkově, takže si od toho klidně můžete odpoutat. Hele, jako asi je rozhodně rozdíl, jestli člověk kreslí pro nějaký starší publikum nebo pro děti, protože tam jsou ty mantinely jasný. Když jsem kreslil třeba Jelita, tak tam je spousta jako zážitků, který jsem zažil ať už na škole nebo jinde. Když třeba, nevím, jsem roznášel reklamní letáky a takovéhle věci. Takže jo, člověk tady z toho hodně čerpá, no ale samozřejmě nějaký ten limit, pochopitelně jako scenárista to musím někam posunout, kdybych to tam dal 1:1, tak to nikoho nezajímá. Každý vyprávěč má ten svůj příběh pořádně okořenit. Ale nějaká hranice, nevím, asi, já nevím, no, vlastně je to těžký, jo, protože když si vezmete, že jsou scenáristi, kteří si na tom neradi třeba udělali kariéru, jako je třeba komiks Vrána nebo Maus, že jo, komiksy, kdy vlastně ty autoři to vzali jako terapii, že se z toho nějak vypíšou, vykreslej. Tak já nevím, třeba si říkám teď, no mám takovouhle hranici, ale třeba bych jednou, nevím, kdybych měl nějaký silný zážitek, tak bych jako terapii vzal to, že se z toho vykreslil. No. Těžko říct. Ale určitě jako bych nedělal nějaký historky, kdy jako vlastně tam dám někoho blízkého, kterému se stalo něco fakt blbýho a jemu je to nepříjemný a on by se pak v tom poznal, tak třeba takovýhle věci, jako, když se to týká jiných lidí nebo tak. S čímž ale asi Nikarin. No, podívejte se. Já sám jsem samozřejmě kradl taky. Jo. Ale o tom se nebavíme. No. Já jsem chtěl jenom říct, že krást se nemá, že? To se jenom ujišťuju teď. Ne. Jo, dobrý. Takže to nedělejte, jo. A když už to nevydržíte. tak se nenechte chytit jako já. Jsem se nenechal chytit. Tak. A teď teda zpátky k těm, řekněme, vlivům ze skutečného života. Já mám 2 polohy v tomto směru při tvorbě komiksu. A to je ta první poloha, ve které opravdu jako čerpám ze skutečných životních nejen událostí, ale i věcí, které třeba jenom vidím, protože mě k tomu, abych vytvořil komiks, často stačí jenom malá nějaká vzpomínka na jednu věc, která ani třeba na koblihu, no, to je vlastně jako jedno. Takže takhle třeba do Huberta a Huga, když kreslím nějaké věci, které zažívají, dejme tomu prostě u dědečka na Záhoří nebo doma v paneláku, tak to jsou často věci, které jsou nějakým způsobem ovlivněné mým vlastním životem. Jestli jste třeba někdy ve 4disku četli takovou tu epizodu, ve které Hubert věří na horoskopy a přitom ještě mu tam zabaví možnost jezdit výtahem, tak to je silně inspirováno mým vlastním životním příběhem, kdy já jsem sice nevěřil na horoskopy a
Ani mi nezakázali jezdit výtahem. Ale zkrátka dostal jsem se do křížku s paní od nás jako z paneláku, která jednou za mnou přišla a velmi rozčílená mi vysvětlila, že já a naše děti jsme rozbili výtah. A když jsem se zeptal vlastně, nebo když jsem zjišťoval, co jsme teda udělali, tak se ukázalo, že jsme ho rozbili tím způsobem, že jsme v něm jezdili. No. A to jsem si říkal, že to je ideální téma k tomu zpracovat to. Paní u nás v paneláku se jmenuje paní Milovová, já jsem ji obsadil do komiksu jako paní Miloňovou. Díval jsem se schválně, jsem se ještě díval na jako zastoupení jmen Miloň, Miloňová jako příjmení. Jsou asi 3 v republice, jo. Milovových je asi 5 a všichni jsou Olomouci, jo, tak to nevím. No a ještě teď je vtipný na tom to, že já jsem teda udělal tady tenhle ten komiks, ve kterým jsem se jako z toho, jak ty říkáš, vypsal, že jo. Dělal jsem takovou jako pomstu si sám pro sebe a ten komiks vyšel, já jsem z něho měl hroznou radost. Paní Milovová ho asi nikdy neviděla, asi by se v tom poznala, těžko říct. Ale teď při tady tomhletom jako rozpoložení jsem potřeboval získat nějaký jako klíče od kolárny nebo od něčeho. A hádejte, kdo je měl. A kam jsem musel jít s prosíkem, jestli by mě nemohla učit. Tak jako, myslím si, že to bude ještě další díl. Jo? No. A to je jedna poloha, to je ta poloha, kterou čerpám z vlastních životních zkušeností, a pak je ta druhá poloha, to je když Hubert s Hugem třeba jako cestují někam do zahraničí, a kdy já se vlastně stávám jako Karlem Májem českého komiksu, protože Hubert a Hugo v Peru, v Mexiku, v Japonsku, ve Skotsku a kdekoliv jinde vlastně já jsem nikde nebyl pořádně, že jo, to je, když jsme se bavili o tom, kde jsou naše hranice, tak já už vím přesně, kde jsou moje hranice, jo, v konců jsem komiksový kreslíř, tudíž chudý jako kostelní myš, a jako ten tryskáč, on má hrozně nízký dolet, jo. Prostě zkrátka tak to je, takže buď čerpám ze života, nebo čerpám úplně z knih a tak. Bylo to vyčerpávající pro mě, ano. Bylo to velmi vyčerpávající. Takže teď víte, proč se hezky chovat k komiksovým kreslířům? Protože jsme citlivé duše. A taky jsme... Jo, a že bychom se mohli pomstít. No, a že kradem. No. A taky nám tady hezky odpověděli na otázku, kdy čerpají inspiraci. Jo, a to bylo taky oklikou, že vlastně to bylo ano. Tak a teď bych se chtěla zeptat, protože komiks, že jo, v tom médium není žádný zvuk a vy si musíte pomáhat nějakýma těma SFX-kama, nějak to tam napsat a nějak to tam zobrazit. Takže možná bych zkusila tady teď dotaz do publika, jestli by mohli nám předvést, jak si myslí, že mluví kňour, určitě tady spousta lidí má knížku, tak jestli předvedete, jestli to Dan správně nakreslil a jestli má stejnou představu jako čtenáři, nebo Mníka, jestli nám někdo chce předvést, jak mluví Mník. Hlásí se dobrovolník, jinak vás začne vybírat. Tak ještě to chvíli necháme, ale dotaz je, jak vlastně pracujete s tím zvukem v komiksu. Třeba narazili jste na nějaký zvuk v reálném životě, který byste si řekli, nevím, jak tenhle zvuk bych nakreslil do komiksu. Já teda, ať to mám potom, ať už to mám z krku, jo, tak já nevím, já jako vlastně si s těma SFX-kama moc hlavu nelámu, protože mám jako tu představu, že když na obrázku je výstřel, například z pistole nebo tak bez toho, aniž by tam bylo napsáno prásk nebo bang, tak vlastně ten čtenář si ten zvuk jako v hlavě představí. Říkám to dobře? No ano, jedinečná příležitost se zeptat a ať zvedne ruku ten,
Kdo si to dovede představit i bez toho, aniž by tam bylo něco napsané? A teď, no tak já si myslím, že to je jasný a jednoznačný, ale já jsem chtěl jenom poslední věc k těm SFXkám. Já mám totiž zase takovou jako metodu, když kreslím něco a dejme tomu, když třeba v tom příběhu prší, nebo fouká vítr, nebo jedou tam tady tyhle ty jako metalogické jevy, případně jedou autem, nebo se tam teda střílí, tak já při tom kreslení si tyhle ty zvuky dělám vlastními ústy při tom kreslení, takže já vlastně, a tak já třeba, To chci ukázat. takže, že jo, já nevím, oni jsou třeba, jako jsou bouři, jo, a já to kreslím, že jo, kreslím, jak jsou bouři a přitom sedím a dělám. Žuchnutí. To je žuchnutí, ne? Děkuji, to nebylo potřeba, vy jste se zase nechali strhnout, ale ne, já jako v mých komiksech většinou postavy neprdí, jo. Ale to zase mě jako nějak úplně nebrání občas při kreslení. Koneckonců je to samotářská činnost. Jo, tak Je řada na tebe. je, tak to mám taky z krku. Ano, zvuky jsou důležitá věc. Já to teda řeším SFX-kama, protože mně se zase líbí, když v tom komiksu jsou ty písmena. Ta typografie prostě k tomu komiksu patří, nebo musí patřit, ale ty písmena tam dělají takovou ozdobu a když tam člověk udělá nějaký Mikariny tam taky někdy dělá písmena, ale ne tak jako já, kdy třeba, jasně, když někdo vystřelí, tak každému je jasný, že to udělá mráz. Jo? Ale teďka třeba jako, co kdyby to hrálo nějakou dramatickou roli? Jo? Kdy třeba má tlumič. No? A když tam bude tlumič, co tam uděláš za zvuk? No je, pojď. Co tam napíšeš? Pet? Pluf, puf, pluf, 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 puf, pluf. A máš pocit, že to je jako opravdu jako regulární zvuk tlumiče? Ale nemá, V dětském komiksu, ale nevím, co by to dělalo v dětském komiksu. jako Bobík, jako... Tak, a máme ty zádrhely. a ta zbraň udělá hluk a přiláká mý pomocníky, mimo ně. Tak tam dám tlumič. Dobře, jo. Ale dobrý je právě jako u těch českých SFXek, že si můžete vymyslet ten zvuk, že jako nemusí tam být jenom bang, nebo prásk, nebo tak něco, a že tam může být křubluch, nebo takovýhle blbosti. Což je? Propoř. Co? Mně se jednou hrozně líbilo, můj kamarád Dan Bingo kreslil komiks a tam spadnul, no, já se zkusím opanovat. To dáš. A tam bylo nejlepší citoslovce, co jsem kdy jako v komiksu viděl. Co? Spadnul výtah, byl hrozný randál. A pak, aby ukázal, že tam už je ticho, tak tam dal citoslovce ticho. Takže... Co?